Takže čau lidi, dám a pána, a stojí tam nové videa z Rima. A myslel jsem si, že dneska udělám stream, ale moc mi do toho nechce, takže to udělám takhle, chci to nějak naeditovat, aby to bylo aspoň trošku hezký, tak... takže takhle. No. Budu komentovat, nebudu hrát bodovaný, protože jelikož hrajem ty, tak jelikož hrajem jenom příležitost nějaké, takže bodovaný dávat nebudu. Jak jste se mohli všimnout, tak jsem si změnil náhledovku, nemám tam už Mars Game, ale už ten Macek lopil. Já tady tu mapu nenávidím. Jo, je to ono. Mr, co dělám? Nechci být toxic jako v tom na streamu, který nebyl stream, protože neměl jednu hodinu, haha. Takže bohužel takhle. To načítání nenávidí asi nikdo, si myslím. OK, to jste neměli slyšet. Mně to nebude kopiér, no stejně to tam bude jenom 3 sekundy, takže... tak. Odkač. Tady je nějaká azijská dírka. To tady není žádná azijská dírka. Kde je nějaká azijská dírka? Se mi nikdo zničil toho drona? Brn. Idiot. Takhle, chci udělat úhel. Co? Op 4 has located a bomb. You know what to do. Okay. The fuck? Tak tady v té hře z žádný MP5 to kupe. Já jsem si potřeba jenom někoho mětnout, aby třeba tady nemohl tak... Doprdele, tohle byla špatná hra.
To já si tam nechám taky úhel, ty vole, na nouze mi stane tohle, na ty krávo. Tohle si vezmu, protože aspoň mě neodhalej. Ten mute je idiot. No, počkej, měl mute nebo smolka. A vlastně to kokolva, on mi zničil mýho drona. Zvědavé, jakého agenta dostanu na Vánoce. Selek. Ty udělám úhel. Tam vysoký ping, ty vole, to je divné. A už ne, no to vlastně jenom se mi to načítá, čím to bude. Ok, jedeme. Jedeme na druhou stranu. Thank you.
10 seconds before insertion. Oh gosh, they go home by you. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the diffuser. Co? Op 4 eliminated all friendlies. To kurva. Jako nechci jít toxic, ale tohle je jako nějaký divný. Uj, deja vu. Sorry. Dneska vyšly dvě videa, ale to bylo taky speciálně, protože to jinak bylo vycházet o dva dny, takže tak ve středu mi mohlo být. Ve středu v úterý. Ale napište do komentářů, jestli chcete i natáčet třeba, že Titanfall, jestli chcete, mi napište. Kurva! Sranej mozík. Vím, kde to mají, ale... Já jdu tam moci nepůjdou, nebo přece spamkilovat jak největší pusy. Dělá si prdel. To extrémně rychlý tohle. Co? To je za buzerantku. To je čura.
Ach jo, ty vole, co kokoti vole. Jak ho mohl, jo, on to slyšel, ale... Jsem prohráli proti třem. Kam ty týmeti jsou úplně neschopný, ty vole. Oni extrémně nabíhají, oni umřou v první sekundách hry. Kolik lidí mají to VIPčko, nebo co to je? Počkáme chvilku. Zase nejvíc Android ani neumí rozpoznat obličej do prdele. Ne! Co jsem to kurva právě... Zítra možná vyjde video. Neslibuju nic. Čudné věci zvyšu. Reklama na Selassieho. Já nenávidím. Asi dneska to jde jenom na jednu hru. Asi takže... To je prostě tím čau. Teda... Takže já se s vámi prostě tím loučím a teda čau.